skončilo to, ne, dobrá voda. Si během toho natáčení bydleli v rodinách, takže to byla taková sláva. Po levé straně chřebců. Můžete se zde podívat. Tady v těch boků. Pojď se mi kdyby na tady k toho. Bylo tam 70 hlavé stádo, no a tak teď je to den zpátky, co nám všechno nahrnuli sem. Takže se vidíte, jsou tu plné stáje i tady, proto a bude nastávat tedy nějak za týden, by to mělo případně nekvalitý, tak právě to bude nadcházet a ty zvata budou pryč. Jak si pak můžete povšimnout, ty klisny, někde můžete všimnout, že ta hřiba jsou opravdu špelká. A pak už si nepoznáte v té hřibárně. Víte, jak dlouho je přes ty klisna? Vidíte? Přes klisna. 11 měsíců. Má převážně jedno hřibě. U nás převážně rodí v noci. Přece jenom na to mají svůj klip. Přece tady chodí mnoho lidí. Ten samostatný porod trvá tak hodinku, hodinu na to se hřibata staví na nohy a pí mleziva. Ta porodní váha těch hřibat je kolem 60. Takže zde se nacházíme v sedlovně. Můžete zde vidět spoustu sedel, zde u dveří pak jedno dámské a na protější straně tam druhé dámské visí. Jsou tu pak různé komouty, uzdy, zde ve skleněné vitrině to jsou udidla a vedle na skříni králíče, helma a pálky na polo. Polo je sport, který se předušen převážně zachoval v královských rodinách. Jinak tu máme spoustu obrazů, tak já vám je přiblížím. Zde po mé pravici, to jsou obrazy barokní. Když můžete povšimnout barokní, jedna paní mi tady řekla, že ten ty barokní obrazy vyzobrazují to koně tak mohutně. Je to proto, že vyzobrazují jeho sílu, proto tedy taková ta baculatost, opravdu všechny barokní obrazy takhle ty koně vyzobrazují. Tak aspoň víme už proč. Naštěstí pak na protější. Ne? Vyhrá velkou něco jméno jockey je Václav Chaloupka, co s tím udržel v první pozici. Bohužel mu asi vítěz je to opravdu také kůžná. Takže, jak už jsem zmínila, tak starokladrovský kuníkům kočárový, tak nám zde nemůžou a kousku přiblížím. Je to tento kočár a ještě tento kočár. Tyto kočáry jsou sportovního typu. My je převážně používáme na trénink a na takzvaný maraton. Maraton je tedy součást výkonnostních zkoušek starokladrovského koně. Jedná se o předem předepsanou tedy trasu na terén a i na styl. Opravdu to z terénu. Tak pro představu naproti nám druhý obraz zprava je právě fotografie z toho maratonu. Takhle to dvojstřiž jedou i přes vodu, dokonce i voda má předepsanou louku. Měla by mít jsou tyto dva kočáry, proudy, červený a tmavě modrý. Tyto kočáry jsou tedy na osatajský, ale dalo by se přirovnat i k závodním automobilům, protože takovýto typ kočáru byl historii pro mladé kočí, kteří mi závodili. Oni jezdí v takovémto polo 17, oni si má jezdili dva takzvaní dronové. Časy dnes na nějaké slavnostní události. Jeho zajímavostí je to vyvýšené sedadlo vzadu. Bylo dříve určeno pro doprovodné služby.
zdobovanou sezení. Ty jsou historické, zde pak na konci řady můžete vidět Viktorii renovovanou.